Dobrý den, prognóza na období od 9.12. do 16.12. Tak, máme tady prosinec a v tomto týdnu, na který dělám prognózu, proběhne novoluní ve znamení Střelce. To proběhne 14. Takže já doufám, že se budete dívat 14. na vysílání o novoluní. A teď jdeme na prognózu, která se týká jednotlivých znamení. A začneme znamením Berana. Beranům vládne Mars a Mars se nachází ve znamení Berana. Je tam již delší dobu. To znamená, že je v domicilu. Začátek týdne dělá Mars opozici na Lunu, to znamená, že se mohou někteří berani cítit buď, že jsou na všechno sami, nebo že jsou opuštěni, nebo že si s něčím nevědí rady, ale neměli by těmto pocitům podléhat a pro berany teď absolutně není čas, aby odpočívali. Protože dokud je v Beranu Mars, tak je potřeba vydat ze sebe, co to dá. Začít novou aktivitu, rozjet novou aktivitu a nemusíte Berani hned jako prostě to udělat fyzicky, když jako hned zrovna nemůžete, tak aspoň o tom přemýšlejte. Je čas se vzdělávat a je začít dělat něco chytřejšího. To znamená, že zkuste popřemýšlet, čím byste mohli co nového byste se mohli naučit, v čem byste se mohli zlepšit, na čem byste mohli pracovat. Jasně, každé učení to je hodně práce, ale no a co, berani, když vy jste aktivní, máte pořád neustále nové věci vymýšlet a je pravda, že vy se teď hodně zabýváte i cestami, cestováním, přemýšlíte a u některých beranů nastává v oblasti cestování změna. Začínají o tom jakože jinak přemýšlet. Co se týče proberany je, i když teď je doba jaká je, tak proberany je vhodné cestovat nebo se pohybovat. Nemusí to být cesty do zahraničí, ale mohou to být cesty třeba do přírody. Může to být chůze, prostě berani, teď je potřeba se hýbat, no a připravte se na úřední jednání. A berani, nezapomeňte si do knihy na horoskopu na rok 2021 dozadu, kde je volné místo, zapisovat. Pozitivní prožitky, pozitivní myšlenky, co se vám povedlo, na co se těšíte, koho jste potkali a příští rok, než přijdete k tomuto období, tak si knihu otevřete a přečtěte si pozitivní věci, které jste prožili v tomto roce. Příští rok si to otevřete a ty pozitivní věci se vám rozvinou. Tak a jdeme na další znamení a to je znamení Býka. Býkům vládne Venuše, ale Býci mají ve svém znamení teď černou lunu a je tam Uran. Ta černá luna ve znamení Býka způsobí u Býků karmickou proměnu, to znamená, že velká spousta Býků se v tu dobu, kdy tam ta černá luna transituje, změní. Více se napojí na sebe, napojí se na své předky a teď Býci na sebe buďte opatrní, protože černá luna dělá konjunkci s Uranem a Uran znamená překvapení, nečekaná situace, nečekaná aktivita, nečekané rozhodnutí a černá luna tím vlastně, jak dělá tu konjunkci, to znamená, že vlastně na ten Uran bezprostředně působí, tak vás může přivést k nějaké životní situaci, na kterou byste se měli zamyšlet a na sebe buďte hodně opatrní. A víc si nezapomeňte, že teď máte sledovat hlavně své téma banky, to, jak to máte s bankama, jak to máte s kontem, s účetnictvím, co splácíte, co neplácíte, jestli někde nepřeplácíte a hlavně Býci, majetek, který vlastníte s někým jiným. Tak a Býci, i přesto budete každý den prožívat něco pozitivního, mít i nějaké rozvojové myšlenky, zapište si je do knihy horoskopu na rok 2021 dozadu do prosince a příští rok, až se budete blížit k tomuto období, tak si otevřete, přečtěte si, co pozitivního jste prožívali teď, na co jste mysleli, to se vám otevře a přivoláváte si pozitivní zážitky. Další znamení jsou blíženci.
Tak, blížencům vládne Merkur. Kde pak se nám nachází Merkur? Merkur je ve Střelci, dělá nám na začátku týdne konjunkci s Lunou, to znamená blíženci. Komunikujte se svým okolím. Je možné, že někteří z vás si budete dohadovat nové podmínky, někteří budete podepisovat nové smlouvy, někteří budete toužit, anebo už přímo uděláte konkrétní kroky k tomu, aby se ve vašem životě nastavila nová pravidla. Tak než něco podepíšete, než se o něčem rozhodnete, tak si to dobře promyslete. Chtějte všechno písemně, protože co je psáno, to je dáno, i když pravda je, že dneska ani písemné věci kolikrát neplatí. Ale je velice důležité při uzavírání jakýchkoliv smluv, teď prostě myslete blíženci na budoucnost a i když některé věci neuděláte hned, tak aspoň si naplánujte, jaké smlouvy upravíte, jaké porušíte, jaké založíte. Teď je na to čas. Tak hlavně sledujte své myšlenky, to pozitivní, to, na co se těšíte. Zapisujte si to do knihy Horoskopy na rok 2021 tady dozadu. Příští rok, až se budete blížit k tomuto období, tak si to otevřete a pročtěte si to pozitivní, co jste teď prožívali, na co jste mysleli, a to se vám otevře a budete to prožívat dál. Další znamení je rak. Rakům vládne Luna. Radci, prosím vás, jak to teď máte se svou kondičkou a se svou psychikou? Vy máte období, ve kterém se máte věnovat zdravotnímu stavu, to znamená, máte přemýšlet, jak se lépe stravovat, to je teda co, Vánoce na krku, všude se peče, všude se vaří. No, radci, zdraví je velice důležité, velká spousta z vás, radci, jste zaměření na životní styl, na zdravé stravování, tak možná můžete si teď trošičku ulevit. V každém případě je velice důležité, abyste začali vlastně pracovat i na tom, jaké vztahy máte v práci se svými spolupracovníky a zkuste zvednout svoji úroveň. To znamená, měli byste udělat něco, abyste dostali vyšší plat nebo aby si vás okolí více vážilo. To znamená, nedělejte všechny práce sami. A sledujte pozitivní věci, pozitivní myšlenky, s kým se setkáte, co vám udělá radost. Zapisujte si to do knihy Horoskopy na rok 2021 tady dozadu a příští rok, až se budete blížit k tomu období, tak si to otevřete, přečtete a ty pozitivní věci se ve vás probudí a rozvinou se. Tak a jdeme na znamení lva. Lvům vládne slunce, slunce se nám nachází ve Střelci. Lvi, tak co láska? Jak to máte ve vztazích? Tak je tam nějaký partner? Není tam nějaký partner? Jestliže ve vašem životě je partner, tak je čas se mu věnovat co nejvíce, protože největší deviza, kterou můžete někomu věnovat, je společně strávený čas. Společně strávený čas znamená společné zážitky a to též platí o dětech. A vy máte vlastně teď se snažit trávit čas a věnovat svou pozornost tomu, na kom vám záleží. To znamená, ve hře je láska. Lásku ale můžete věnovat i sami sobě. A kdo nemá lásku, kdo nemá partnera, tak si může udělat nějaký rituálek na přivolání partnerského vztahu. Co se týče všech prožitků, které prožíváte, tak to pozitivní si zapisujte tady dozadu do této knihy Horoskopy 2021. Co si myslíte, koho jste potkali, co vás potěšilo a příští rok, až se budete blížit v prosinci, tak si tu knihu vzadu otevřete a přečtěte si, co jste si napsali a tím si otevřete to pozitivní, co prožíváte nyní. Jdeme na další znamení a tím je Pana. Panem vládne Merkur. Merkur se nachází ve znamení Střelce. Merkur se nachází ve znamení Střelce. Pani, tak co, jak rodina, jak doma, už máte uklizeno, máte všechno hotové, máte napečeno. Prosím vás, hlavně se nehoňte, nemyslete si, že musíte strhat normy. Jestli
umíte něco dříve nebo později, na tom vůbec nezáleží, nebo jestli něco neumíte, vůbec na tom taky nezáleží. Záleží na tom, abyste uměli se svou rodinou vytvořit krásné harmonické vztahy, to znamená, vytvořte doma krásné prostředí, ve kterém se všichni budete cítit pozitivně a dobře. Věnujte se rodině, rodinným příslušníkům, upravte si domov, upravte si i ve svých věcech, si udělejte pořádek a udělejte si místo na nové oblečení. Třeba vám Ježíšek nadělí nějaké nové hadříky. Konečně, proč ne, pany, je potřeba i mít na sobě něco nového. No a slibte si, že si dáte do pořádku všechny vztahy s ženami ve vaší rodové linii. A zapisujte si všechno příjemné, co prožijete, co vás napadne. Zapisujte si to zde do knihy Horoskopy na rok 2021 dozadu. Příští rok, až se budete blížit v prosinci, tak si to otevřete, přečtete a tím si probudíte ty pozitivní myšlenky a tím si je rozvinete a začnou se vyrábět nové podobné pozitivní situace. Tak a jdeme na znamení váhy. Váhy. Začátek týdne začíná tím, že je ve znamení váh Luna, což je pro váhy příjemné, i když Luna je rychle těleso a velmi rychle mění svou pozici. Váhy, máte období komunikační, to znamená, napište všem, zavolejte všem, oslovujte všechny, bavte se, mluvte, propagujte se, dělejte si reklamu. Važte každé své slovo, to znamená, když se bavíte v kolektivu lidí, tak se nikdy nebavte s tím, kdo tam není, protože to by mohl být problém, víte, jak to je. Vy něco řeknete, někdo to řekne úplně jinde, téma je převráceno, průšvih je v dohlednu a vy na to koukáte a říkáte si, ježiš, já jsem vůbec nic takového neříkala. Proto váhy doporučují nebavit se, když o někom, kdo tam není. To si vlastně zapamatujte. Jinak dávejte si pozor na účty za telefon, protože je možné, že vám může přijít buď nějaký účet a je taky možné, že budete mít chuť koupit si nový mobil nebo nový počítač, prostě něco třeba na ty Vánoce, nebo že by vám to někdo věnoval. No, uvidíte váhy, ale je teď na to správný čas. A jestli máte autíčko, tak si ho dejte do pořádku. No a kdyby byla nějaká váha, která by třeba autíčko dostala jako dárek na Vánoce, tak to by byla pecka, co? No a milé váhy, všechno příjemné, co vás napadne, s kým se potkáte, co se vám povede, si zapište do této knihy, dozadu, do měsíce prosinec. A příští rok, až se budete k tomu prosinci blížit, tak si otevřete tuto knihu a přečtěte si těch pár bodů, co jste si tam napsali a otevřete si to pozitivno a rozvinou se pozitivní situace ve vašem životě dál. A další znamení máme štír. A štíři mají ve svém znamení Venuši, což je teda super, protože když je někde Venuše, tak to znamení je krásnější, příjemnější, má větší sex appeal, více touží po lásce, řeší lásku, lépe se oblíká, machruje. A štíři vlastně teďka tím, jak jsou přitažliví, tak si i více troufají a některé věci vlastně i lépe vyřídí. Hodně komunikují o tom, jak to mají v lásce, jak to cítí v lásce a chtějí dělat to, co se jim líbí, s tím, s kým se jim líbí. Venuše jim v tom hodně pomáhá, ale štíři hodně také přemýšlejí o nějakých investicích, co budou kupovat buď nyní, anebo v budoucnosti a přemýšlejí také o životních hodnotách. A milí štíři, všechny své nápady, myšlenky, to, co se vám líbí, si zapisujte zde do této knihy do prosince a příští rok si otevřete, až se budete blížit k prosinci. Přečtěte si, co pozitivního jste prožívali právě nyní, ty body, které jste si napsali, to se vám otevře a budete prožívat další pozitivní situace, které se na to nabalí. A jdeme na další znamení a to je střelec. Střelci, tak vy máte své období. Novoluní ve Střelci,
které bude 14.12., je pro vás nejdůležitější období v daném roce, protože to je vaše novoluní. Vy jste střelci, vy to máte období nových začátků, nových myšlenek, setkávání, radování se, uvolnění. Prostě střelci, užívejte si to, plánujte nové věci. Nejlépe s někým, na kom vám záleží, s kým se vám dobře pracuje, s kým se vám dobře funguje, protože dvakrát sdílená radost je ještě větší radost, takže se radujte. A protože máte teď svoje novoluní, to znamená nové začátky, nové myšlenky, nové plány, nezapomeňte si zapisovat do knihy horoskopy na rok 2021, tady dozadu do prosince. Příští rok, až se bude blížit prosinec, si to otevřete, přečtěte si svoje poznámky, tím si ty pozitivní věci zase probudíte a oni se začnou rozvíjet dál. Tak, další znamení je kozoroh. Tak, kozorohové. Kozorohové, je to tak, vám už se blíží konec toho období, které vlastně trvalo skoro 3,5 roku vašich radikálních změn. To znamená, že vaše vládnoucí planeta Saturn se chystá do vodnáře, Jupiter už vás bude opouštět, také se chystá do vodnáře. A vy teď přemýšlíte, vy teď rekapitulujete, vy teď říkáte, jak to teda je, jako co se mi povedlo, co je fajn, co není fajn. S nějakou situací nemusíte být spokojeni, něco není tak, jak jste si představovali, ale to už tak v životě chodí, kozorohové. Není všechno zlato, co se třpití, a je možné, že se teď hodně zamýšlíte nad nějakými svými kroky, které jste úplně moudře neudělali, tak z těch se poučte. Ale jestliže jste něco neudělali moudře, tak to můžete v budoucnu napravit, ale do minulosti se moc neotáčejte, dívejte se do budoucnosti, protože vás čeká velmi zajímavé období, protože se hodně ve vašem životě tím přesunem toho Saturna a toho Jupitera z vašeho znamení změní. A vám se tak jakože možná ulevím, něčím se nadechnete a začnou se vám plnit nějaké sny. Nebude to zadarmo, ale začne to. No a prosím vás, je možné, že s někým můžete vstoupit do nějakého konfliktu, někdo vás může pomluvit, někdo nedodrží svůj slib, tak to kozorohové moc neřešte. Zapisujte si pozitivní myšlenky, pozitivní situace. Nejlépe do této knihy horoskopy na rok 2021, tady dozadu, do prosince. A příští rok, až se budete k prosinci blížit, tak si to otevřete, přečtěte si to pozitivní a to se vlastně rozvine. Tak a jdeme na vodnáře. Vodnáři, to už se chystejte, protože Jupiter se blíží do vašeho znamení, Saturn se blíží do vašeho znamení, velký boom se blíží do vašeho života. Už teď byste měli se jakože nadechnout, chytat nový dech, mělo by se vám začít uvolňovat. Máte velice pěkné postavení, které hovoří o tom, že ty změny, které se do vašeho života blíží, že vy prostě chápete, že jsou potřeba. Ale protože vám vládne Uran a Uran je teď v konjunkci s Černou lunou a je v Bíku, tak vodnáři, vy přemýšlíte hodně o způsobu svého bydlení, o tom, jak to máte se svou střechou nad hlavou a s pevnými kořeny. A nevím, jestli jste už pochopili, že abyste byli spokojeni se svým bydlením, tak je důležité, abyste měli otěže ve svých rukou, abyste měli vlastně tu stabilitu ve svých rukou, abyste nebyli závislí na nikom jiném. A jestli jste to ještě nepochopili, tak právě to období, které se do vašeho života blíží, tak to prostě pochopíte a uděláte všecko proto, abyste byli sami svými pány a tím pádem měli opravdu volné ruce ke svému rozhodování. Teď vás čeká velká spousta akcí, veselí, budete chodit mezi nové lidi nebo mezi lidi, budete se bavit a nezapomeňte si zapisovat příjemné prožitky do mé knihy horoskopy nebo do vaší knihy, kterou máte doma, horoskopy na rok 2021 do prosince.
A až se budete příští rok blížit k prosinci, tak si to přečtěte a ty pozitivní zážitky, myšlenky, to, s kým jste se setkali, si otevřete, oni se vám otevřou a budou se jakože rozvíjet. A jdeme na další znamení, jdeme na ryby. Rybám vládne Neptun. Neptun, ten se už dlouhodobě nachází v rybách a bude v rybách. Neptun nám dělá kvadraturu na slunce, ale trigo na Venuši a rybičky, tak co? Jak jste se rozhodli, jak se vám daří pracovně, vymysleli jste nějaký nový plán, novou činnost, jdete do nové práce, nebo chcete v práci být povýšení, nebo jste dostali nějaký geniální nápad, nebo se chystáte na podnikání, nebo vám začaly penízky plynout z nějaké činnosti, u které nemusíte být. Prostě, rybičky, teď přemýšlejte o tom, jak si zvednout laťku výše, jak ze sebe udělat větší autoritu. Prostě jste osobnosti a teď na sobě zapracujte. A nezapomeňte, že je dobré být autoritou, ale že je dobré také umět s autoritou vycházet, ne podlízat, ale vycházet. Autorita je šéf, úřad, někdo chytrej, takže rybičky, vlastně ty autority kolem vás vám mohou hodně pomoci, když najdete společnou řeč. A nezapomeňte si zapisovat příjemné prožitky, protože, a to do této knihy horoskopy na rok 2021 a příští rok, až se budete blížit zase k tomu stejnému období, čili k prosinci, si přečtěte, co jste si napsali, a otevřete si to příjemné, co jste prožívali, na co jste mysleli, s kým jste se potkali a ty situace se začnou rozvíjet. Tak, já vám děkuji za pozornost, těším se u další prognózy a zatím ahoj.